Ahoj, já vám natočím rychle videjko, jak ten Prompt Master správně používat. Takže vezmeme si nějakou ramku tady ke zpracování. Tak. Přepíšem to, dáme si tam šablonu. Koukneme se, co to je za produkt. Doporučuji určitě, pokud hledáte přímo od dodavatele popisek, tak berte si vždycky to produktové číslo. To si hoďte do Google, protože ty ramky jsou často hodně podobné, tak ať se nestane právě, že třeba použijete, otevřete nějakou jinou ramku. Jo, tady jsme si našli přímo text od dodavatele, ověříme, že sedí ten produktový kód, tak to bychom měli. Teďka teda si otevřete ten generátor promptu. Tady nezapomeňte vybrat operační paměti, skopírujete si název produktu, hodíte to tu, podle množství textu, který máte, tak vyberete počet odstavců. To rozdělit dle množství dodaného textu to nepoužívejte, protože to ještě nefunguje úplně perfektně. Každopádně, pokud začínáte nový chat, řekněme, že děláte první produkt, jo, nový chat je prostě, že tam ještě nic není, tak zaklikněte vždycky tady tohle, ten nový chat, protože to nadefinuje jako kdyby tomu GPTčku to, jak to má zpracovat ty popisky. Tak, můžete zadat speciální instrukce, můžete tam napsat, nezapomeň na nadpis u druhého odstavce, protože to občas zlobí, takže tím si to pojistíte. Ale můžete tam napsat cokoliv, co byste zjistili, že třeba v něčem zlobí, tak normálně tady můžete přidat extra instrukce ještě k tomu, jak to má zpracovávat. Tak, teďka vyberete zdroj. Buď to dáte z textu nebo z URL. Pokud nemáte placenou verzi, určitě doporučuji si ten text kopírovat, tady si to můžete i takhle zvětšit, protože z URL to tam přidá o hodně víc textu a dřív vás to jakoby zablokuje, že jste vyčerpali ten limit, jo. Ale já mám placenou verzi, takže já tam dám to z URL. Jako můžete to použít, jo, ale potom právě se může stát, že vás to zablokuje. Jenom skopírujete ten odkaz takhle, vložíte, respektive nebo ten text skopírujete a navkladáte tam veškerý text, co k tomu máte. Jo, dáte generuj prompt. Takhle vám to vyjede, tu si to dole skopírujete, otevřete si ChatGPT, používejte ten model 4o vždycky, nepoužívejte nic jiného, protože na tomhle tom je to odzkoušené. Jo, nepoužívejte žádné vlastní GPTčka, nic, prostě 4očko. Tu to prostě vložíte, smačknete Enter, chvíli počkáte. Tak, počkali jsme chvíli, teď se to vygenerovalo už celé, máme víceméně zpracovaný popis. Nezapomeňte teda, co se týče toho zdrojového textu, tak skopírujte přímo ten text, ten web, ze kterého jste ten text brali. Tady informace od produktu. Jo, normálně tam dejte ten původní odkaz. Tak a teďka můžeme jít kopírovat. Takže máme první odstavec. Vložíme a všechno to čtěte po sobě, jo, nebo po tom GPTčku, jakoby, ať si zkontrolujete, že tam jako není vyloženě nějaká věc, jak se to dělat nemá. Jo, takže zkontrolujeme to. Něco zvýrazníme, tak. A můžeme jít na druhý odstavec. Ten si musíme přidat, takže přidáme druhý odstavec. Zase si to přečíst. Něco zvýrazníme. Tak, vypadá to, že je všechno v pořádku, takže teďka na klíčové vlastnosti. Skopírujeme si, počkat, tady to třeba udělalo špatně ten nápis klíčových vlastností, jak jsem už psal dříve. Takže odmažeme, tohle je název modelu, tak ten dáme sem. Tak. A láme se nám to na 3 řádky, tak to, že je bílý, tak to můžeme asi vynechat, ať to nějak hezky vypadá. Tak, nadpis máme, teď si skopírujeme klíčové vlastnosti.
Klasicky přes Ctrl A a Ctrl Shift V se to dá takhle krásně vložit. Zase si to všechno pročteme. Jo, zase odebereme, ať se nám to nezalamuje na dva řádky, a to nějak vypadá. To už máme zvýrazněné. Tak můžeme zvýraznit třeba tohle. Tak, to by bylo, takže jdeme dále. Teď tu máme technické specifikace, ty jsou zatím v takové fázi testování, takže to vypíše všechno možné. Takže je potřeba to trošku projít, hned si ukážeme. Tak, zase Ctrl Shift V, vložíme si to, a špatně, tak, zpátky a vložíme to přímo tady do toho editoru dole. No, to je lepší. Tak, jdeme si projít, co tam chceme, co tam nechceme. Třeba tohle, jo, tady ano, ne, parametry tam nedáváme do těch technických specifikacích, takže prostě to odmažte. Pokud by se tam vyskytovaly nějaké produkty, teda nějaké parametry, které už máme tady, a je to nějaká blbost, která není zas tak podstatná, tak to můžeme dát pryč. To časování, ono to tam píše i to časování, myslím, ale ony jsou ty časování 2, takže to bych tu klidně nechal. Ale třeba tu hmotnost, máme tu hmotnost, není tu hmotnost, tak to tam můžeme nechat taky, tak. Má to RGB, ne, tak. Tu detailní kompatibilitu, kdyby vám to vypsalo, tak to tam asi dávat nemusíte, protože ono je fakt důležité víceméně hlavně ta kompatibilita, pokud je to dělané pro nějakou konkrétní desku, jo, ale to, že to je na teda konkrétní desku, konkrétní modely procesoru, ale tady tu desku to bych tam nedával, protože to zbytečně sníží prodeje, ono je to kompatibilní s více deskama určitě, takže ať si nemyslí potom ten zákazník, že je to kompatibilní jenom tady s tímto. Jo, takže tohle bych klidně odebral. Typ paměti DDR5 taky, protože to už máme uvedené určitě i v popisu a je to i v parametrech, takže to můžeme dát taky pryč. Zbytek bych tu nechal. Takže takhle máme popis. Ještě nám chybí tady ten banner, takže zase vezmeme si to a ono už to rovnou vytvoří ty popisy, takže zase si to jenom nakopírujeme. 2x16 už tam máme. Tohle tam bude asi ne. Jo, tady u té frekvence, ono je to i v tom slovníčku pojmu, co jsem posílal, že buď to může být v těch megahertzích, anebo se to uvádí v tom MT/S. Jo, takže jedno z toho tam dejte, podle toho, co je uvedené u výrobce. Ten crosser uvádí ty MTSK. A ještě latenci, ta je CL34. Tak, to bychom měli, takže teďka ještě přidáme obrázky. Tak, skopírujeme si název. Bum. Tady přidáme obrázek, ať to nějak vypadá. Aha. Tak, vteřinku. Tak, mi vypadl mikrofon, tak doufám, že to je slyšet. Každopádně tady to musíme trošku upravit, protože to by se nám ten obrázek přidali k těm technickým specifikacím, takže já si to jenom vyjmu a dám si to jakoby do dalšího odstavce. Takže odstavec, nadpis smažem, tak vložíme, zvýrazníme. Tak, máme to, teď můžeme přidat ten obrázek. Dáme tam tu lifestyleovku, ať to hezky vypadá. Tak, upravíme velikost. To už je asi moc. Tak, mrkneme, jak to vypadá. Vypadá na webu. Tak.
No a máme hotovo. Takže takhle se to zpracovává, přes to GPTčko je to relativně jednoduché. Nezapomínejte fakt tam jako uvádět ten zdroj a ten název a hlavně tu šablonu, jinak vám to bude generovat jiným způsobem. Bude vám tam chybět třeba tady ty hodnoty do banneru a takové, takže na to nezapomínat. A takhle můžete celou dobu prostě, potom už nemusíte dávat nový chat a v tom samém chatu prostě nebudete jenom zakliknuté a pokračovat v tom samém chatu s dalším produktem. Takže to tu zase vložíte a už vám to takhle bude vypisovat. Pokud by se stalo, že se začne ztrácet a přijde vám, že začne psát blbosti, což se může stát, ale nemělo by moc, tak buď to začnete úplně nový chat, což asi je nejvhodnější varianta, jak to udělat. Začnete úplně nový chat a zase znovu zaškrtnete ten nový chat tady. Jo? A potom zase jedete bez něho, dokud se to nepřestane ztrácet. Takže takhle, já myslím, že jsem snad na nic nezapomněl. Když tak, pokud to kouká nějaký team leader, tak mě klidně opravte. Ale takhle by to za mě mělo být v pořádku.